Jdeme na zdar, ahoj. Točíme si tady techniku. Válec. Tady jsem jí bagry a tak. Jak vás vítám u vlogu. U dnešního bude to takový spojený vlog. Doufám, že něco najdu. To, co by si měla být na kartě. Já tady čekám, protože teďka budu lump. Tady už dělají na Francouzích. Už to vstoupilo, ale tady dělá a kdo prdele. No, proto ne, museli udělat panelku. Asi něco dělají. Jinak už máme dávno po jaru. Už asi do 24. Vánoce, štědrý den. No, my se tady takhle... Takhle pochodujeme, tak já se zase přihlásím. Kdyby něco vidět. No, jak můžete vidět, tak krásně jsou rozkvětlí. Stromy, jabloně. Myslím, že to je jabloň. No, teďka se pokusím vám dát to, co doufám, že je na kartě. A to je vlog z železničních přejezdů. Tady se mi to nějak moc nepovedlo a no, tam, kam jsem chtěl, tak bylo zavříno, tak proto. Takže, když to uvidíte, tak to tam máte. Takže nazdar, ahoj, já vás vítám u dnešního vlogu, který je tak trochu cestovní i pracovní. Máme naloženo. My vyrážíme, takže zatím. Takže už jsme dorazili na určité místo. Dnes si bohužel tam nejde parkovat. Tak jsem to musel dát na parkoviště a jdeme na toho fešáka. Aspoň buď jednu stranu nebo druhou stranu nebo obě. Záleží, co pojede. Takže mi držte prsty, palce. Vidíte, technika hír. Cesta byla v pohodě. Takže jdeme na to. No, tak už máme tady sedlátko připravený. Je to tak. Už jsme zase v terénu, natáčíme. Je krásně. Co víc si přát. No prostě paráda. Už jenom čekám. Tady jak se můžete podívat. Jsme natáčení v plném proudu. Je to fantastický, ano, můžete si všimnout, jak tady, jak je tam, je to super, krásný počasí, krásná sobota, ještě více se dozvíte, určitě je více vás natočit. Je teďka ten slibovaný zážitek, ten výlet, taková tečka za dnešními. Za dnešním železničním přejezdem, když se tady nacházíme v těch Mariánských lázních, bez žádných procedur, jdem se podívat na 3, 2, 1. Tak z toho nic nebude, už mají zavříno. Takže nic. Aspoň na to odměnu si to zasloužíme. To se stane. Krakonoš. Krakonoš, Krakonoš. Tak, Krakonoš. Vládce všech hor. Jsou tady nějaký... Popelka, princ a macecha. Je to tak. Tady máme perníkovou chaloupku. Šípková růženka. Jde
Bethlehem, Bethlehem. Nádhera. Nádhera. Jestli na malých miniatury. Tak je tady tohleto. To je hodně zajímavý. Tady je česká pohádka o plaváčkovi. Já ve stíně. Měsíčník, měsíčník a prdelník, teda větrník. Přivodní víly a vodník. Příběh ledové královny. Tak tohle to už pomalu, ale taky jistě do finiše. A doufám, že se vám to líbilo. No, teprve bude líbit. Teprve budete koukat. Ano, vím, skáču z minulýho do budoucího času. To by se asi nemělo. A byly tady hezký byty. Udělali to hezky. Taky tady prdelka bagru. No a tady můžete vidět krásně to. Takový jakoby sídliště jako s parkovištěma. To je krásný výhled. Jinak tady je děura. No, že by bylo pěkný počasí, se říct nedá. Brr. Zima. Studí mě ruce. Zima. A Tojka, když se mi bude chtít kakat, tak sem půjdu. My se neměli radost. Já to nějaký štrejchr. Štrejchr se podvíne. Asi se vám dělá z toho zle, když to takhle otáčím. A pchývka sem a pchývka tam. Tak já zase přestanu kecat. No, jak můžete vidět, káva a kroupy. Takže nic novýho. Pod sluncem. Tak jsme se vrátili do parku. Tady můžete vidět dental. Narcisku. Narcis. To jsou i některý kluci narcisy. Já teda ne. Tady se nic nemění. Akorát, že vylezli narcisy. Jinak bych se sám chtěl rozloučit. Je to takový krátký vlog. Plus, co jsem vyštrchal z paměťové karty. No a já se s vámi budu těšit u dalšího videa, vlogu, železničního přejezdu a tak dále, takže ještě krátký pohled na narcise a tím se s váma pro tento vlog je to vše, ahoj.